patření respirátory a podobně. A pojďme na to. Já vás pozdravím, vážení dámy, vážení pánové, zastupitelstvo,
Stojíme tu dnes v době, kdy řešíme poměrně pro jedinci požávé téma a mě to je trochu líto, protože já jsem přesvědčen o tom, že Jemnice, byť královské město, tak je součástí venkovského prostoru a do venkovského prostoru i zemědělství patří. Tak, jak se profiluje skupina našich firm, tu zaznělo na Realty, do které právě patří z Jemnice, tak se profilujeme tak, že chceme, aby zemědělství se dělalo, řekl bych, trochu tradičním způsobem. Za 30 let od změny režimu se vyvinulo tak, že se většinou hospodaří pouze na půdě a na chov dobytka se mírně zapomnělo. Já jsem si tu paní kolegyni Jirku Tesařovou pro vás připravil prezentaci na chvíli jenom, kde popisujeme právě důvody té změny, takže poprosím. Ten důvod je, jak jsem zmínil, právě ta vyváženost mezi rostlinou a živočišnou výrobou. Jsem přesvědčen o tom, že není možné dlouhodobě na zemědělské půdě pouze pěstovat tržní plodiny, hnojit je průmyslovými hnojivy, používat pesticidy a následně celou úrodu, to znamená zrnout i slámu, sklidit a odvést. Vidíme ze svého okolí, zrno končívá v mínech a podobně, ale sláma končívá ve spalovnách, to si myslím, že už je taky neúplně optimální. Takže ten důvod, ten primární důvod je vyváženost zemědělské soustavy, dejme tomu názvu. Když jsem před 5 lety vstoupil majetkově do společnosti Zeops Jemnice, tak tato v té době provozovala už v podstatě pouze jeden jediný provoz živočišné výroby, a to velhotící. V časech dávnějších byly ještě 2 provozy, a sice jeden provoz, řekněme, na Pálovice, na tom střízku, které všichni znáte, a pak byl provoz živočišné výroby také v Louce. Tyto provozy nefungují a my jsme se dali cestou, že jsme tedy farmu ve Louticích jedinou tu dobu funkční, začali připravovat na chov prasat, respektive produkci sela. Spolupráce s místními občany se zastupiteli byla výborná a musím říct, že za půl roku existoval projekt a za 2 roky jsme stavěli. Dnes je tam 2. rokem nová farma, včas mi také navštívili. Takže to je jediný ze závodů, dejme tomu, živočišné výroby, který v tuto chvíli Zeops má. Jelikož je to lépe než nic samozřejmě, ale stále na obhospodařenou výměru v katastrech Zeopsu Jemnice je to, dejme tomu, nedostačující pro tu optimální vyváženost, tak jsem další logickou cestou dospěl k tomu, že bychom zbudovali nějaký nový provoz právě na tom středisku na Pálovice, když se tak nazvou, na tom starém. Nicméně vedení města mě požádalo, abych od tohoto záměru upustil, protože se to jeví poměrně blízko a že by s tím mohly být v podstatě problémy, ty, kterých se dnes bojíte všichni, jak je to zápach a tak dále. Tak jsem na toto přistoupil a navrhl jsem, že vybereme 2 lokality v katastru někde Jemnice, tak, aby byly dostatečně daleko od obydlí, od chat, od rekreačních objektů a tyto jsme následně podrobili takovému přezkoumání, abychom nenavrhovali něco, co jaksi ani z pohledu životního prostředí a orgánů státní správy jaksi bude neprochozí. Takže na základě těchto šetření jsme dospěli k závěru, že ty 2 lokality, které jsme navrhli, by mohly připadat v úvahu a požádali jsme právě o změnu územního plánu v tomto duchu. První lokalita Slavonická u Bažantnice. Pro tuto lokalitu předpokládáme, že bychom chtěli, pokud bude změněn územní plán, projektovat chov drůbeže. A tato lokalita na dalším slajdu se vyznačuje tedy tím, že prvnímu obydlenému stavění v Jemnici je to 1800 metrů. K rybníku novému je to 950 metrů
Jedna chata za lesem je 450 metrů a rodinný dům v lese Bažanice je 650 metrů. To je lokalita, kde jsme nadefinovali nějaké parcely, kde bychom už měli vám pořádali. Druhá lokalita je lokalita za Hájkem, která je, asi víte, někde směrem na Moravské Budějovice, vlevo v polích. Tato lokalita je uvažována pro chov prasat, alternativně uvidíme, jak se to v čase vyvine, by tam třeba mohli také kuřata, ale včera na ten skutí přišel mi podnět, zda by tam mohl být chov skotů, takže ani to si nemůžu zahrát, dobře. V územním plánu případně bylo zakresleno území jako zemědělská prvovýroba a to vše. Tato lokalita, co se vzdálenosti týče, tak první chatě u dlouhého rybníku je 750 metrů vzdálená, chatě u hlubokého rybníku nejvyšší 900 metrů a k lokalitě, dejme tomu pod Jaborní horou, do té zahrádka v této chatové oblasti je to vzdálené 1300 metrů. To k těm dvěma lokalitám. Třetí lokalita je ta, kterou v tuto chvíli vlastníme. V územním plánu je vedena jako zemědělská nebo plocha pro zemědělské využití prvovýroby, kde jsem slíbil, že tedy nic takového realizovat nebudeme. Tak jelikož jsem zemědělec a na zemědělství poměrně logicky navazuje potravinářství, tak nemůžeme tam stavět nic živočišného nebo živočišnou výrobu. Není-li možné tam stavět objekty pro rostlinnou výrobu, protože v územním plánu města Jednice je napsáno nebo se píše o maximální výšce staveb 15 metrů, tak v tom případě jsem prostě v rámci tohoto řízení požádal o to, aby bylo rozšířeno potravinářství, které, jak jsem řekl, logicky navazuje na tu zemědělskou prvovýrobu a myslím, že by se nám jednou mohlo podařit vystoupit nebo udělat ten krok z toho zemědělství právě do toho potravinářství. To je ještě znovu ten směr té lokality, myslím, že to ale všichni znáte. Tak. Obecná pravidla projektování, výstavby a provozování živočišné výroby. V tuto chvíli tu stojíme a řešíme změnu územního plánu. To je ta nejzásadnější nebo nejzákladnější věc na úplně samém začátku celého konání. Nelze cokoliv projektovat, pokud daný záměr není v souladu s územním plánem. Proto tady prohlašuji, že v tuto chvíli žádný projekt neexistuje, v tuto chvíli řešíme jen a pouze žádost o změnu územního plánu. Nicméně, bod číslo 1 máme za sebou, protože jsme právě, jak jsem řekl, požádali některé orgány státní správy, zda ty lokality by perspektivně mohly vyhovovat. Abychom tady dneska neseděli, neposlouchali různé názory a následně nezjistili, že nám to v podstatě někdo zakáže, že to nesplňuje podmínky, které jsou dány legislativou. Pokud by došlo ke změně územního plánu a bylo možné projektovat, tak musíme prvně připravit projekt takzvané posouzení vlivu na životní prostředí. Tento projekt je poměrně obsáhlý a pojednává o všech těch věcech, které vás zajímají. Ať je to zápach, ať je to doprava, ať je to voda, turistický ruch, ať je to kvalita života obecně. K tomuto projektu se vyjadřují mnozí odborníci z řad privátní sféry, vyjadřují se k němu zástupci měst a obcí a samozřejmě i občané, případně místní sdružení a tak dále. Finální schválení či neschválení má potom v gesci Krajský úřad pro životní prostředí, který posoudí, zda všechny, ale všechny do jednoho parametry
vyhovují, jsou splněny a teprve potom případně vydá souhlas. Pokud tento souhlas vydá, a to tedy opakuji, že je první stupeň, nebo respektive pokud plán druhý stupeň, kdy se k tomu občané a zastupitelstva obcí a měst mohou vyjádřit, tak přichází na pořád vypracování samotné projektové dokumentace, která musí v souladu s územním plánem a dělá se až poté, tedy kdy je schválena EIA. Samotné stavební řízení na základě předložené projektové dokumentace a právě toho posouzení vlivu na životní prostředí se žádá znovu celé kolečko mnoha orgánů státní správy o to, aby se k danému záměru znovu vyjádřili. Takže je znovu třeba získat veškerá kladná vyjádření, kdyby bylo jedno jediné záporné, tak projekt neprojde. Stejně tak se k tomu vyjádřuje tedy znovu obec, tady jsou části. Krom stavebního povolení a EI musíme mít vypracované tzv. IPPC, integrované povolení. Toto povolení pojednává o tom, jaký management, respektive jak se budeme o chovaná zvířata na farmách starat a jak budeme následně nakládat i třeba s jejím odvozem na další užití a s odvozem třeba hnoje či klidy. Takže toto všechno máme nařízeno právě tímto integrovaným povolením a musíme ho dodržovat. Pokud bychom ho nezískali, tak znovu stavební povolení nikdy nenabíde plán právní moci. Realizace projektu. Po nabídí právní moci stavebního povolení, to znamená stavební povolení a musíme mít na to integrované povolení. Při samotné realizaci potom dochází k tomu, že v momentě, kdy tu farmu dokončíme, tak k nám přijdou dotčené orgány státní správy zkontrolovat. Pokud je vše podle pravidel tak, jak nám byla povolena, tak nám udělí takzvané povolení na zkušební provoz. Ten zkušební provoz trvá přibližně 6 měsíců a po tu dobu se zkoumají všechny ty různý parametry, hodnotí, měří a tak dále, zda ty očekávané hodnoty, cíle a tak dále jsou naplněny. Pokud se po půl roce zjistí, že je vše v pořádku, tak se vydává finální prohlášení rozhodnutí. I k tomuto se vyjadřuje obec. No a posledním bodem při životě takové farmy od jejího vzniku je samotné provozování. Jak jsem řekl, ta povolení, která dostaneme, tak následně se jimi musíme řídit a chodí na nás kontroly jak z úřadu, z krajského úřadu pro životní prostředí, tak z veterinární správy, tak ze státní zemědělské intervenčního fondu. A tito všichni kontrolují, zda dodržujeme chov tak, jak nám byl povolen. K samotnému chovu mám připravený chov drůbeže a chov prasat, tak to změnu v krátkosti, by budou další příspěvky. Naskladňují se do hal, se naskladňují jednodenní kuřata, kuřatek se ten nevyjíří, přiveze klimatizovaný kamion. Následně ve stájích mají řízené klima, to znamená teplota, vlhkost, obsahy plynů, aby bylo všechno tak, jak je třeba. Nepřetržitý přístup k vodě a krmivu. V pravidelných intervalech se kontroluje zdravotní stav. Následně po ukončení výkrmu dochází k vyskladnění. Po vyskladnění haly vyčistíme, vykydáme, vymijeme, vybavkujeme, vydezinfikujeme a přibližně 10 dní se čekalo se na další naskladnění dalšího turnusu. Hnůj odvážíme na polní hnojiště, ten následně zapravujeme do hnoje. Další slide. Včera jsem zaznamenal poměrně dost otázek na krmivo, zda v tom nejsou přítomny antibiotika, růžkové hormony a tak dále. Tak jsme si to připravili jakousi tabulku. Chápu, že vy vzadu to asi mě nevidíte, nicméně kolegové zastupitelka vidí, že jsou tam přítomny pouze samé organické věci plus minerály a vitaminy. Poprosím dál. Co se týče managementu chovu prasa, tam to dělíme na dvě části, asi jedna část je ta reprodukční
jako prasní skranda, mají salata. Ty vykonují příliš do váhy 35 kg, takže mají přístup ke krmivu v vodě, řízené klima a pečovaný zdravotní stav, tak následně je převádíme na výkrm, kde finalizujeme ve 110 kg, přibližně odchází na jatka. Samotnou kapitolu vyskladování pěny a její aplikace, tuto rozkladujeme s zákonem stanovených skladech, které musí mít kapacitu minimálně na 6 měsíců. My to vždy stavíme na 8 měsíců, je to důležitý naší opatrnosti, že může přijít počasí, které není úplně hodné k aplikaci a tak, abychom nebyli komfortní. Tady máme zase složení pevné krmiva pro prasata, jsou to prasatské obiloviny, tak jsem řekl, že tam jiné minerály. Poprosím dále. A v poslední části jsem pro vás připravil pár nějakých snímků, abyste věděli, že to, co tu připravujeme, není úplně jako mimoplanetární věc, zkrátka dobře zemědělství do venkovských oblastí patří. A tak si dovolím představit, tady na této mapce obec Martinkov na Třebíčsku. Když se podíváte, tak na samotném přesném okraji obce Martinkov je farma chovu prasat, kde chovají 903 kusů prasat, 366 kusů prasniče, 3576 kusů sela před výkrmu a 4320 prasat do výkrmu. Je to v samotné blízkosti obce. Další příklad je zde poměrně blízkého zemědělského družstva Sedlovice. Na okraji obce Mladinovice chovají 367 dojnic, 356 kusů mladého skotu, prasnice, selata. Další příklad Moravské Budějovice, kdy v podstatě na severozápadní části Moravských Budějovic je na farmě chováno 66 tisíc kusů kachen. V další lokalitě v Ratibořicích, na okraji Vesnice, 36 tisíc kusů kachen. Další lokalita pod Třebíčem, Výčapy, po cestě do Třebíče, u silnice vidíte, že na samém konci kraje do Třebíčapy konají 600 kusů do jízdy, 150 kusů volného do Vyčka. V zemědělském ústu Píškovice jedete na Dačice, tak vidíte po pravé straně na okraji obce Třebětice 680 kusů do jízdy, 1400 kusů mladého do Vyčka. A v okresním městě Jindřichově Hradci přímo ve městě je chováno 66 tisíc kusů slepic o produkci 18 milionů vajec. A prosím, vidíte, že jsem zrychlil tempo, vydržel to ještě chvíli. A další slejk, ten je poslední. A podívej, jsem zaznamenal, že se tu i odkazujete na kvalitu života a kulturu a tak dále. A zaznělo to město Telč. Ano, Telč je město UNESCO. A představte si, že 1300 metrů od Telče, od města UNESCO, se chová 2100 kusů sela plus 8368 prasat do výkrmu, čili slovy 1,3 km od Telče chovají 10500 prasat. A to musím říct, že v letošním roce na to dávalo v loňském roce, tam na to dávalo město znovu a povolení. Nikdo s tím problém nemá. Tedy i my jsme zodpovědně vybrali lokality, které jsou velmi vzdáleny od aglomerací a já věřím tomu, že je velký předpoklad toho, aby to život občanům věcnic a na jednosti nekomplikovalo. Děkuji za pozornost. Slyšeli jsme tady prezentaci jednoho podnikatele,
který chce realizovat podnikatelský záměr tady u nás v Jemnici. Ve městě, kde všichni žijeme a kde chceme mít svou budoucnost a budoucnost pro naše děti. Já jsem se zúčastnil včerejší exkurze za občany, abych věděl, co tam bude prezentováno. A nejsem tady, abych dneska rozděloval Jemnici mezi občany a mezi zastupitele, protože my jsme všichni občané Jemnice, i ti zastupitelé. A tady v Jemnici chceme všichni žít, protože my nebudeme žít někde na zámku, ale tady, kde se mají realizovat záměry. Já bych vám chtěl říct, co jsem tam viděl, co jsem se dozvěděl, i to, co jsem se nerozvěděl, protože na všechno mi nebylo odpovězeno. Viděli jsme několik chovů. Ty chovy jsou moderní, velký a hodně mechanizovaný. To znamená, že když jsem se zeptal, kolik tam pracuje lidí, tak mi bylo odpovězeno 2, 4, maximálně 5. Když jsem se zeptal, kde se bere voda na napájení zvířat a na technologickou spotřebu, tak mi bylo řečeno, že každý chov má vrty a bere si vodu ze země. Potom jsme viděli velkou výkonu zvěře. Ten probíhá tak, že se tam vyhrne podestýlka z celé té farmy zhruba jednou za měsíc a pak se to vyváží nahromady na polí, kde je to třeba půl roku i rok, a pak se to rozmetá. Já jsem se zeptal pana Koláře, jestli to smrdí při tom vyvážení a při tom rozmetání. On mi řekl, ano, samozřejmě. Smrdí to, ale snažíme se to zapravit do 24 hodin. Pak jsem se zeptal, jak se ty haly odvětrávají, jestli jsou tam nějaké filtry na odvětrávání. Odpověď byla, žádné filtry tam nedáváme. Každá hala, která tam byla, měla zhruba 8 odvětrávacích velkých výduchů. Během té exkurze jsem se snažil zeptat, jak velké chovy se u nás plánují a co to bude, jestli drůbež nebo kuřata. Odpověď byla, zatím přesně nevíme, bude to zhruba jako dvojnásobek hodnic. Při další zastávce, když jsem se opakovaně ptal, tak jsem se dozvěděl, že to bude o něco větší jak hejnice. Že to bude zhruba 350 tisíc kusů drůbeže. Pak jsem se ptal dál a řekli mi, že to bude asi 2/3 prasečáku dnešní. Takže jsem se nedozvěděl kloudně, jak to bude velký. Ale můžeme všichni si to zhruba porovnat, když víme, že plánovaná plocha areálu bude přes 8 hektarů u Bažetnice a 4,7 hektarů u Hlubokého rybníka. Současné hodnice mají zhruba 1,5 hektaru. Takže tady se bavíme o ohromných násobku velikosti. Potom byla diskuze o plánovaném provozu potravinářské výroby. Masokombinát, porážka drůbeže nebo prasat, takhle to bylo prezentováno. Já jsem se zeptal, jak to bude velký, jakou to bude mít kapacitu, kolik tam projede kamionů, kolik to udělá věcí, i produkce. Pan Kolář mi řekl, že zatím se to přesně neví, že se ani neví, jestli to bude porážka drůbeže nebo prasat, nebo jestli to bude mlékárna, ale že jejich firmě jsou zvyklí, že když něco budujou, takže je to velký. Takže i tady u nás to bude hodně velký. Já jsem teda panu Kolářovi řekl za občany, že by bylo dobrý, aby si to nejdřív ujasnil, co tady vlastně chce u nás dělat. A pak se ptal,
jestli to tady chceme. Protože v tomhle okamžiku, kdy se dělá a rozhoduje o změně územního plánu, tak my občané si můžeme říct, jestli to chceme nebo nechceme. Potom, když by se to dostalo do toho územního plánu, tak pak už to jde tím procesem, který tady pan inženýr Kolář ukazoval. Prostě složitá změť zákonů, vyhlášek, vyjadřovaček, kdy budou rozhodovat úředníci, který bydlí úplně jinde, který tady nebydlí, kterým je to jedno. A jak to dopadá tady s těma vyhláškama? Víme, že některé farmy se staví bez stavebního povolení a dokonce víme, jak dopadly ryby v Bečvě. Tam by kdyby měli všechny taky povolení. Pan inženýr Kolář na závěr diskuze několikrát apeloval na zastupitele, aby řekli rychle ano nebo ne. Je jako kdybyste měli podepsat směnku. Směnku, kde nevíte, kdo vám tam vyplní jaký číslo. Jestli tam bude 1000 korun, 100 tisíc, milion, nebo 100 milionů. A tu směnku pak budete muset splácet. Vážení zastupitelé, tohle není o směnce ve vaší rodině. Tady podepisujete směnku za celé město. A do té směnky někdo vyplní číslo, ale my všichni tady to budeme splácet a naše děti. A můžu říct všem, že pokud by se řeklo i změně územního plánu a tady tomu všemu ne, tak vůbec bych neměl pocit, že o něco přicházíme. Naopak. Naopak by se před náma objevily další možnosti rozvoje regionu, který by měl být postavený na cestovním ruchu, na tom, že je tady pěkná příroda a že se nám tu dobře žije. O tom to je. Takže to je asi všechno. A teď je na občanech, na vás, aby jsme řekli, jestli to tu chceme, nebo nechceme. Doktor věd, vedoucí ústavu biotechniky zeleně
na Masarykově univerzitě v Brně. A on... My občané jsme ho oslovili, protože jak víte, tak jsme byli trošku nazváni takzvanými odborníky přes ekologii a přes všechno. Takže nás zajímal opravdu názor opravdových odborníků. A nyní vám přečtu ten dopis, který je adresován nám všem. Dovoluji si připomenout příspěvek emeritního starosty Jemnice, doktora Třísky, který píše: dobré místo pro život, to je něco, co si každý přeje. Místo, kde je dobře, kam se člověk rád vrací. Místo, na které vzpomínám. Ze své zkušenosti, která se zakládá na rozhovorech s jemnickými spolužáky, sousedy a i náhodnými pocestními, jsem postupně dospěl k názoru, že není obecně zřejmé, v čem spočívá kvalita jemnického prostředí. Co je tedy základem toho dobrého místa pro život? Důvod, proč tuto skutečnost připomínám, je, že všechny tyto osobnosti byly naprosto překvapeny atmosférou města a především potenciálem Jemnice, plochou zeleně, cestami, které umožňují projít městem kvalitní prostředí. Ano, je to ona skromná krása Jemnice, která už byla také zmíněna. Těmto názorům bych rád uvedl ještě jednu skutečnost, kterou operuji na celostátní úrovni. Město Jemnice je mimo jiné charakteristické největší neznámou výměrou parku na obyvatele v České republice. Pokud bychom spočítali všechny plochy zeleně, je to více než desetinásobek doporučovaného celostátního normativu. Dovolím si blížší komentář, neboť toto souvisí přímo s mou profesí. Připadá mně velmi logické, že pečovat o dobré místo, o dobrou adresu našeho bydliště je základní logikou všech, kdo ve městě žijí, tedy všech obyvatel města. Po mém soudu, co je v tomto případě pro obyvatele logické a dobrovolné, je pro jejich zástupce, tedy zastupitele, nutností a povinností. V oblasti zeleně má město Jemnice k dispozici všechny potřebné podklady. Vytvoření těchto dokumentů trvalo řadu let, a základem těchto podkladů je zmíněný strategický dokument Zelené cesty městem. Ano, je nutno častěji, usilovněji a systémově zdůrazňovat, v čem spočívá kvalita dobrého místa pro život. Jenom takto a se zaměřením na nejmladší generaci jemničáků můžeme čelit nesmyslným nápadům, které nás všechny ohrožují. Nejen z důvodu takzvané předběžné opatrnosti jsou pro mě navrhované změny územního plánu naprosto nepřijatelné. Potenciální ohrožení kvality městského prostředí tímto záměrem je totiž velmi reálné. O těchto hrozbách již bylo napsáno v jemnických listech hodně. Tyto obavy jsou s ohledem na kvalitu prostředí města naprosto opodstatněné. Pavel Šimek, bývalý žák jemnické školy základní školy v Jemnici, v současnosti profesor krajinářské architektury. Děkuji vám za pozornost.
nějaké gesto, a není to nic provokativního, je to čistě jenom do toho, abych mohl k vám mluvit, aby mě dobře slyšet. Vážení dnešní spoluobčané, zastupitelé města, milí hosté, jmenuji se Karel Vala a žiji v Jemnici přes 65 let. Celkem nerušeně a nevzrušeně. Nikdy jsem se vědomě nepohyboval v jemnickém veřejném prostoru. S výjimkou vystoupení v diskuzi na zasedání zastupitelstva obce zhruba před 3 týdny. Dnes tak činím podruhé, abych vám přednesl zkrácenou verzi otevřeného dopisu, přípisu profesora doktora Jaroslava Puránka, doktora věd, mého letitého přítele, určenou veškeré jednické veřejnosti ohledně možné změny územního plánu města. Ve srovnání s mými generačními vrstevníky a kamarády, bratry Milošem a Pavlem Šinkovými a Jardou Turánkem, všemi vysokoškolskými profesory a neokázalými a skutečnými jemnickými patrioty, jsem jen pouhým doktorem filozofie v oborech české a anglické filologie a lingvistické komparatistiky. A rozhodně se tedy nemohu považovat za odborníka v oblasti zemědělské výroby, potravinářství či sociálního inženýrství. Přesto se domnívám, že mohu poukázat na některé dosud nezdůrazňované aspekty environmentálního a sociokulturního charakteru, které zamýšlenou výstavbu objektů zemědělské velkovýroby postihují. Nyní bych se vám dovolil přečíst uvedený dopis. Vážení jemničtí spoluobčané, byl jsem informován o úmyslu městských zastupitelů změnit územní plán tak, aby umožňoval výstavbu velkokapacitního vepřína a drůbežárny v katastru obce Jemnice. Už ze samé podstaty věci se jedná o účelové rozhodnutí ve prospěch fyzické nebo právnické osoby a umožnění realizovat její podnikatelský záměr, který je takového rozsahu, že nevyhnutelně povede k trvalým a významným zásahům do života obyvatel Jemnice a přilehlých obcí. Takové účelové rozhodnutí a snaha o změnu územního plánu bez jakékoliv studie realizovatelnosti investičního záměru vzbuzuje důvodnou pochybnost o kompetentnosti členů zastupitelstva. Výkrm ve vepříně o kapacitě 20 000 vepřů, za rok se jedná o produkci za minimálně 40 000 zvířat, se nutně projeví na ekologické zátěži okolní krajiny, v nárocích na vodní zdroje, v záboru zemědělské půdy, v nárocích na odpadové hospodářství, znečištění půdy, vzduchu a vodních zdrojů, znehodnocení přírody, v rekreační oblasti Hluboký rybník a v lese bývalé Bažantnice. I ptám se, je připravená rámcová studie ohledně dopadu provozu vepřína a drůbežárny na životní prostředí a na život obyvatel Jemnice a přilehlých obcí? Nezbývá se tedy znovu ptát zastupitelů města Jemnice, na základě jakých podkladů zvažují změnu územního plánu a zda vůbec mají nějaký dlouhodobý koncept, který není ad hoc účelově upravován bez řádných studií proveditelnosti a bez souhlasu obyvatel Jemnice.
názor na záměr vybudovat velkokapacitní lepší a drobežárnou se zpracovnou v prostorách bývalého JZD, dnes ZOPSu, je takový, že se nejedná o oblast s vysokou přidanou hodnotou a s nárokem na vysoce kvalifikovanou pracovní sílu. Navíc se neúměrně zatíží životní prostředí a znehodnotí se tak atraktivita Jemnice pro případné budoucí projekty, které by skutečně zajistily rozvoj města. S pozdravem profesor dr. Jaroslav Turánek, doktor věd. Já bych jen za sebe prohovořil krátce, trošku na jiné téma a z jiného úhlu. Třeba to teď ještě zazní, nebo se k tomu můžeme vrátit diskuzi. Za sebe bych rád poukázal na skutečnost, že na Jemnicku žijeme ve vzácně zachovalé neindustriální biosféře. A to zejména v inkriminovaných okrajových částech Jemnického extraviláru, to je prostoru bývalé Bažantnice, se zbytky vtroušeného bukodubového pralesa pod hrází farského rybníka. A druhou je bohatou vodní faunou. Bukáček malý, volavka popelová, čírka. A homogenním lesním pokryvu městského lesa v rekreační oblasti okolo hlubokého rybníka. Ne, nebojte se, nebudu pokračovat v detailním výkladu o zachovaných přírodních biotopech v našem okolí. Chci jen poukázat na vysokou estetickou hodnotu zdejší krajiny s možnými odkazy na kulturní tradice minulosti i v literárních dílech, všem, ovšem trošku v uvozovkách, známého literáta Jana Vrby, který v Jemnici pobýval, co by učitel na lesnické škole v letech 1916 až 19 a vlastně pod dojmem okolní přírody vytvořil dvě celkem velice známé lirizované prozy, a to novelu Bažantnice z roku 1922 a povídku Borovice z roku 1925. Poslední poznámku přičiním z papíru. S potěšením, nebo nejprve s hrůzou, jsem sledoval, jak nám mizí před očima vlivem kůrovce městský les. Trvalo to dlouho, ale naštěstí se to podařilo, že vlastně většina odumřelých stromů je odtěžena. Poslední část a podstatná nad červeným rybníkem, třeba kolem Švýcárky. A vidím, kolik desítek tisíc stromů, převážně listnáčů, z logiky věci a ne smrkových monokultur, bylo znova během posledních dvou let vysázeno. A to skutečně vede k skutečné revitalizaci tohoto prostoru. Naopak, v prostoru bývalé Bažantnice a vlastně okolo hlubokého rybníka, které jsou opravdu pořád ještě průmyslově i zemědělsky nedotčenou bionikou v okolí Jemnice, by následnou výstavbou mohlo dojít k ne revitalizaci, ale k jejímu opaku, to je k revitalizaci. Čili odmrtvení, umrtvení a snížení, jak už jsem pravil, estetické a kulturní podoby zdejší krajiny. Děkuji vám za pozornost.
Doufám, že budu vícekrát vystupovat v této věci a seznámím vás s dopisem manželů Krajzových, kteří zde občas přebývají a není jim také jedno, co se tady chystá na nás. V předešlých dnech jsme byli osloveni zástupci obyvatel města Jemnice o naše zamítavé stanovisko. K plánované výstavbě velkokapacitních bytkven v oblasti města. Oslovil nás našich přátelé s tím, že jsme veřejně známé osoby, takzvané celebrity, které již několikrát k městu veřejně Jemnici vyjádřili svoji náplnost a jako občasní obyvatelé se vlastně cítí její součástí. Z našich zkušeností vyplývá, že je velice nevděčné, stavíme-li se my známé osobnosti na tu či onu stranu. Spor se mnohdy vyostří, polarizuje a náš vliv nepomůže žádné ze zúčastněných stran, natož pak jakékoliv konstruktivní řešení situace. Věnovali jsme oba hodně času studiu všech dostupných podkladů, které jsme měli k dispozici, přemýšleli o obou stanoviscích a věřte nám, že nejhorší je právě to, co my občasní obyvatelé města nemůžeme. A to je zažívat bezprostřední kontakt s vámi, s lidmi a jejich problémy a vést rozhovor s oběma hlavy sporu. Máme tedy v celé věci velmi okleštěné informace, což je také jeden z důvodů, proč je pro nás velmi svízelné se k celé věci vyjadřovat. Každopádně si však myslíme, že jedině konstruktivní diskuze a předkládání důkazů a studií, proč je můj názor relevantní, je na nejvíc potřebné. Obě strany mají dojít k dohodě, jsou podle nás povinny chtít se domluvit, a to znamená vymodelovat cestu k jakému si kompromisu. Dokážeme si představit, jak moc se vám všem aktivním účastníkům sporu může zdát náš postoj alibistický. Věřte, že i my si nepřejeme takové zařízení blízkosti města, které máme rádi a kam jezdíme za odpočinkem a milými lidmi. Ani my nechceme zničené vozovky, zápach z vyvážených fekálií a nenapravitelné chyby, které tyto stavy té stavby způsobí. Pokud tyto stavby obyvatelé města na svém území nechtějí, samotné město by mělo slyšet její hlas a mělo by ho vyslyšet. A obyvatelé by měli vědět, co nepostavení těchto staveb městu a potom obyvatelům vznikne za problémy. Pro nás, kteří celou tuto kauzu sledujeme z odzdálí, z tohoto zatím z dostupných materiálů vyplývá, že se bez téhle šance na pracovní místa mohou obyvatelé města jistě obejít. Tolik z dopisu manželů Krajzových. Ještě bych chtěl poukázat na prezentaci pana inženýra Koláře. Vy jste nás uváděl, fondy, respektive úplně jste nám dal, s informací o tom, že v Jindřichově Hradci je to zástavbě. Z nás mnozí projíždí teďka tím směrem a víme, kde jsou vepříny Bohemia. Dál jste nám říkal, že není problém v Martinkově. Já jsem mluvil s několika lidmi z Martinkova. Martinkově nepově si právno, v Martinkově to čichají celé roky. Poslední věc ještě k té vaší prezentaci. Velkovýkrmná prasa Psel Mautelče funguje více jak 30 roků. Ti lidé byli úplně jiné situaci, než jsme my teď. Nikdo se jich na to neptal. Aby nám to tady prezentuje jako, že by všichni byli spokojení. Buďte si jistí, že nejsou.
tři roku. Zažil jsem tady mnohé. Vpád sovětských vojsk, pražský jav, 89. rok. Ale to, co zažívám teď, to jsem v životě nezažíval. Celý život jsem se poctivě snažil, aby byly v Jemnici zachovány veškeré kulturní a historické hodnoty, to je dědictví po našich předcích, a aby Jemnice byla dobrým místem pro život. V roce 1998 po mém odchodu z pozice starosty města byl připraven projekt s památkovým ústavem v Brně, který zajišťoval městu velmi dobrou budoucnost pro zámek. Ale tehdy vyhráli volby nezávislí a komunisté a vytvořili koalici. Tím nastal jak pro mne, tak pro jemnickou historii, ale i pro zámek velký zlom. Připravenou smlouvu k podpisu s památkovým ústavem odmítli s tím, že budou hledat jiné, lepší řešení. K dnešnímu dni uběhlo 23 roků a o tom jiném, lepším řešení pro zámek se můžete přesvědčit sami na vlastní oči. Jak vidíte, zámek chátrá, chátrá a chátrá. Jen tak mimochodem, na mne bylo tehdy podáno trestní oznámení, které bylo lživé a vykonstruované. Trvalo mi dlouhou dobu, abych se s tím smířil. A protože mi na Jemnici a samozřejmě i zámku opravdu záleží, každou návštěvu z jemnické radnice jsem vždy přijal a pokud to bylo v mých silách, také jsem pomohl. A věřte mi, že i pro mne bylo velmi těžké pomáhat současné koalici strany nezávislých a komunistů, jejichž předchůdci mě kdysi chtěli dostat do vězení. V roce 1998 se hledalo tzv. Lepší řešení. Nyní jsou u moci opět nezávislí a komunisté a jak se zdá, lepší řešení se našlo. Velkovýkrmný a masokombinát. A tak nyní, v roce 2021, přichází další velká, historicky přelomová, dovolím si tvrdit, rána pro Jemnici. Velkovýkrmný a masokombinát naprosto zdevastují veškeré životní prostředí, kulturní prostředí v Jemnici, o tom jsem skálopevně přesvědčen. Výkrmny jsou pro mě osobně mnohem větší rána než trestní oznámení. Z trestního oznámení se po 2 až 3 letech zpamatujete, ale následky velkovýkrmy a masokombinátu nás budou v Jemnici pronásledovat desítky a možná stovky let. Ve 14. století zachraňoval Jan Lucemburský Jemnici před loupeživými rytíři v okolí. Dnes, v 21. století, jsou před branami barbaři a vy všichni si musíte rozmyslet, jestli je budete vítat, anebo se proti ním budete bránit a bojovat. Jiná cesta.
cesta není. Doktor Jiří Příska za dobrý život na Jemnicku. Nikdo neříká,
jestli prostě dneska není oficiální zastupitelka. A kdo jak hlasoval, se můžete dovědět na webových stránkách města. Všechno jsem to tady slyšel po
Čískovi, jsem vrchním starostovi, jsem byl také nějaký čas starostem a zažil jsem i jeho coby tajemník, to znamená ten, která byla taková dva, když jsme spolu spolupracovali velice úzce, protože to byla taková polivoluční doba a tam měla svoje specifika, takže to bylo trošku jinak, že ten kontakt nás byl velice úzký v tom, že jsme se navšem domlouvali a projednávali úplně stejně, takže jeho názor, jeho postoje velice dobře znám, vážím si, je to člověk velice vzdělaný, inteligentní a jeho názor rozhodně má váhu. To, co tady říkal těch věcech, to nebudu komentovat, něco na tom je, nebyl jsem přímo u toho, ale jako skutečně něco takového bylo. Druhá věc je, všechno, co tady bylo řečeno, o tom moc dobře vím. To, co tady bylo prezentováno, skutečně musím říct, velice emotivně zpracováno, dobře, jo, na veřejnost to musí působit úplně parádně, tak byl jsem už samozřejmě u toho zeleného plánu městem, do toho projektu, té studie, kde ty všechny věci znám a je mi to jasný, žiju tady rovněž 65 let, tak jak říkal Pavla, a taky mi není lhostejné, jak to tady vypadá, jak to tady vypadat bude. Ale v každém případě jsem vždycky byl ten, který posuzoval všechny tyhle ty věci ze všech možných pohledů. Z pohledu jedné strany, druhé strany, svého, veřejnosti a tak dále. A můžu vám říct, že to není vůbec jednoduché. Tady vyzněly všechny tyhle ty argumenty, sice pěkně, v pořádku, ale já vím možná víc těch argumentů a tak dále, co tady říkal pan Vala od pana profesora Miroslava Šimka z Akademie České Budějovice, protože jsem s ním leta seděl v Davici a byli jsme velice úzcí a jsme velice úzcí přátelé, stejně tak s panem Valem a tak dále, protože jsme stejně roční, ale rozhodně to mezi náma nezanechá tyhle ty debaty nějaké negativní jevy. Nicméně, ta problematika, prosím vás, je tak široká, že udělat z toho prostě... Dobře. Jednoduše řečeno, ta problematika je tak široká, že se nedá tady jednoznačně říct, kdo je pro, kdo je proti. V každém případě teď na tohleto zasedání. Zasedání bude na zastupitelstvu, já zvažuju všechny alternativy, něco se mi ne, žádný ano nebo ne. Tady se včera ne. Jsem rozhodnutý, nějakým způsobem je převažuje můj názor, nicméně hlasovat budu až v zastupitelství naprosto veřejně a říkám, že mi záleží na tom, jak to tady vypadá, že vnímám všechny výtky a všechny názory tady vás a podobně, je to emotivní, chápu to. Já jsem taky tady jedničák, taky tady chci žít, taky tady chci pracovat, mít tady děti, vnuky a tak dále. Takže rozhodnu tak, já by to bylo pro jednické občany nejlépe, to vám můžu garantovat. Znáte mě dostatečně nejlépe? Ne, neřeknu tady, přijím se s tím, že nebudu tady říkat svoje ano nebo ne. Mám v hlavě, protože to říkat nebudu, tak jsem se Starosta se vyjádřil, teď se nebojí. Přijďte si ke mně někdy tím, kdo budu udělat steak nebo puška. Ona vás takovou přejde, kvůli tomu se to dělá. Bylo nám přislíbeno, že tam budou různý nějaký vlastně filtrační zařízení, že najednou se dozví, že to tam není. Navíc třeba vodní vlastně jakoby vrty, dejme zkušený, jak to už jsou používané. Teoreticky vlastně vy nesmíte je ještě používat, nejsou kolaudované. To vlastně prožití přehodnotili vlastně stanovisko tady vlastně budoucnosti tady Jemnice a okolí. Lidi,
držte pospolu a vy jako zastupitelé je podpořte. Děkuju. Dobrý večer i ode mě. Já jsem rád a čekal jsem takovouhle návštěvu. Mám to říct ve dvou větách, já skutečně teda nebudu chodit okolo horké kaše. Já žiju v Jemnici, chci žít v Jemnici se silným partnerem, chci žít v Jemnici, v místě, kde se dělá zemědělství tak, jak by se na venkově dělat mělo. A já vím, že by se vám líbilo třeba aplikace chemických hnojiv prostě na okolní pole, ale upřímně musím říct, jedinou obavu, z čeho mám tady mezi váma, já mám obavu z toho, že přijdu o některé přátele, kterých se vážím. Naštěstí o těch důležitých vím, že o ně přijdu. Děkuju. Ty jsou v cenu, víš to? Já bych chtěl říct jednu věc. Ta situace není úplně složitá. Na konci dubna a začátku května roku 2020, takže někdy před rokem a půl téměř, byla podána žádost, respektive tři žádosti společnosti Zeus. Včera pan Kolář několikrát říkal a žádal zastupitele. Řekněte ano nebo ne. Žádosti jsou podané, řekněte ano nebo ne, a tím na čem se. A když řeknete ano, budeme dělat projekty, když řeknete ne, budu to dělat někde jinde. Takže je to ano nebo ne. A když se řekne ne, no tak pan Kolář půjde někam jinam a je to vyřešený. Teď si jedno se chvíli slovo já, protože zase myslím, že si se mluví zastupiteli zdavovat, kdy to tak nejpadalo chvíli. Takže já budu reagovat na těch několik informací, které jsem tu zaznamenal. Vezmu to od konce. Pán se tu vyjádřil k farmě Velhodicích. Prosím vás, taktéž Velhodicích byl zkušený provoz, nebyla jediná námitka. A přesto to bylo. Včera jsme navštívili farmu, stáli jsme před obecním úřadem, následně těsně před farmou. Já myslím, že zastupitelé si svým obrázek o zápachu udělali. To je jedna věc. Druhá věc bylo řečeno, že tam používáme vrt na vodu, který nemáme skloudovaný. Další omyl doložitelné, máme na to dokument, takže kdykoliv doložíme. To je jedna věc. Druhá věc, samozřejmě vnímám ty emotivní příspěvky, opravdu máte to zpracované pěkně. Nicméně, já tu stojím jako normální obyčejný zemědělec, který zastává nějaká pravidla. A za mě, prosím, nechte mě chvíli mluvit. Za mě si troufnu říci, že je důležitější se dívat směrem k organické části toho zemědělství, než k té průmyslové. Dnes zemědělství na Jemnicku probíhá tím stylem, že se zaseje, průmyslově pohnojí a ošetří je. Já říkám, chci postavit provozy, abych ta průmyslová hnojiva nahradil těmi organickými. A do našich provozů, prosím, vstupují následující věci. Postavíme farmu, ano, je to beton,
železo, technologie dovnitř. Ale máme tam živá zvířata. To jsou biologické záležitosti. Ta zvířata žerou pšenici, ječmen, kukuřici, hrách, oves, soju a tak dále. Zase přírodní věci. Výsledkem je maso a hnůj jako vedlejší produkt. Prosím vás, řekněte mi, co mezi tím je radioaktivního. Nespracováváme žádné těžké kovy, nespracováváme žádné ropné látky, nic takového. Chceme nahradit aplikaci průmyslových hnojiv těmi organickými. A je tu jedna věc, bojte se dopravy, já jsem si to připravil poměrně velmi podrobně, ale tuším, že už na to asi nedojde, tak se pak někdy příště. Ale v principu, bojte se dopravy. Nikdo mi nemůže zakázat, abych na jemnické pozemky aplikoval organická hnojiva. A já říkám, je lepší ta hnojiva vyrobit v místě, v lokalitě, která nebude ubližovat životnímu prostředí a obyvatelům, než je sem vozit z nějakých vzdálenějších oblastí, kde ta doprava opravdu naroste, ale ta hnojiva se na to tak dostane. Takže prosím, zkuste vzít toto v potaz, zda to, co tu jako nabízím a to, co poptávám, což je udržitelné zemědělství, nežiju v Jimnice, manželku mám z Jimnice, děti se budí do školy. Ano, mám zámek, máte velký zámek, ale manželku a rodinu, kořeny máme na Jimnicku a není mi lhostejné, jak to tu vypadá. A rozhodně si myslím, z odborného hlediska je lépe a hlavně nutné, každý odborník, slyšeli jsme tu odborníky z řad jimnických rodáků, ale každý agrární odborník vám řekne, že do půdy je třeba vracet organickou hmotu, že organická hmota v půdě vytváří takzvaně půdní srdcový komplex, což je, dejme tomu, struktura, která dokáže vázat živiny, dokáže vázat vodu. A to je důležité. V televizních novinách velmi často vidíte, že se bojíme sucha a tak dále. Ano, pokud budeme v špatném stavu, tak bude zadržovat méně vody a budeme mít sucho. Chcete mi tvrdit, že to neubere vodu z žiletavky. Po několik let město zakazovalo zahrádkářům zalývat zahrádky, protože bylo málo vody. Nedej bože, aby vrt nějaký, který teda by se učinil, tu vodu ještě ubral. To je jedna věc. A druhá věc, odkázal jste se na město Telč, ale jak tady pán správně říkal, pan Kaštus to je 30 let. Viděla jsem nějakou predikci, nějakou fotku v budoucnosti, kdyby teda tady stála komplex hala. Souhlasím s tím, že škaredé rezervy ZD opravdu není výhra. Ale druhá stránka věci, neumím si nějak představit, že budu přijíždět té Jemnici a místo té krásné věže, toho údolí, toho města, vidím obrovský komplex zaparkovaný. Nebyla tam podmínka očkování. Proč tady to podmínku je? Na to musíme zareagovat. V Podolí v podstatě probíhala debata s občany v restauraci. A jak víte, podle mimořádných opatření vlády v tomto provozu, kde bylo roznášeno občerstvení a tak dále, odpovídá vlastně provozovatel, nikoli organizátor. To jenom, abych napravil to, co je mi dáváno v ten. No, děkuji. Takže, co
týká toho referenda, o tom jsme měli hlasovat 25. tak jak se vám všem sdělil, odložili jsme to z důvodu toho, že budeme ho řešit v říjnovém zastupitelstvu a až bude tam ho uděláme. Ale jedna důležitá věc, to referendum v případě tam, pokud zastupitelé řeknou, že ne a nejde se do dalšího kola, tak to referendum musíme dělat. Tak to jasný. Takže pokud budeme do dalšího kola, tak to je můj názor, pojďme se poradit s lidma, udělíme buď referendum, anketu, co to je. No, takže až to rozhodneme, postavíme, pak bude referendum. Co teda za zastupitelstva? Tady mám jen jiná věc. Jak můžu zabránit tomu, jak to bylo toho města, aby proběhlo referendum a rozhodli o tom lidi a nezastupitelstva? Zabránit tomu můžete tak, že to nevyvoláte, ale jinak vyvolat referendum můžete dvěma způsoby. Buď to zastupitelstvo řekne, že chce udělat referendum, anebo občané se sbírají určitý počet podpisů, přijdou do zastupitelstva a řeknou, my chceme referendum a my pak ho vyhlásíme. To je dvě možnosti. Dovolím reagoval na slova paní, která mluvila před chvílí. Mluvila o obavě o vodu. Prosím, toto všechno řeší vodoprávní úřad, který v případě povolování objevů podzemních vod, a ta pravidla jsou úplně stejná, jako u rodinných domů a tak dále, tak prosím vás, tak na základě hydrogeologického průzkumu se vypracuje projekt, stanoví se místo, kde by voda měla být, zkracuji. Vyvrtá se kontrolní vrt, následně přijde certifikovaná společnost, která do všech vodních zdrojů, do všech studní vrtů a tak dále, v okruhu 350 až 400 metrů, dá kontrolní čidla a začne 72-hodinové čerpání vody z tohoto kontrolního vrtu. Přitom se měří vydatnost toho vrtu a zároveň se dohlíží na to, zda toto čerpání negativně neovlivňuje ty ostatní kontrolované vrty v té vzdálenosti. Kdyby došlo k tomu, že tyto budou negativně ovlivněny, tak vrt není povolen k užívání. V případě, že negativně ovlivněny nebudou, tak se vystavuje ono finální rozhodnutí o užívání vrtu, tak jak to bylo v zdálenosti. A obava z pohledu na jemnici. Ano, asi se tu všichni zhodneme na tom, že pohled přes to staré středisko na Pálovice není nikterak pěkný, ale rozhodně v územním plánu je platně uvedeno, že maximální výška staveb je 15 metrů a toto nemůže být překročeno. Takže o pohledy na věž a na město se bát nemusíte, ty vám žádný provoz nezastíní. Prohlašuji, že ve Starém Hoří jsem na Černou Hravinu postavil. Nějak jsem počítala, že když jsou hejnice vlastně v plném provozu,
že to je 60 až 70 hektarů ročně pohnojených těmi výtrusy. Tak kolik máte, kolik budete produkovat, abyste potřebovali? Aby jsme mluvili o něčem reálném, protože ty plány se vydají malinko výš. Děkuji vám za první konstruktivní dotaz. Tak právě proto jsme požádali o změnu územního plánu v takovém rozsahu, protože toto řešení by mělo být podle zemědělského hlediska to optimální pro jedinici. To znamená, chceme-li v nějakých pravidelných intervalech hnojit půdu organickou hmotou, tak bychom rádi postavili v jedinici již stávající platně ve Lhoticích farmu na chov kuřat o kapacitě 350 tisíc kusů a farmu na chov prasat stejně velkou, jako jsou Lhotice, s tím, že bychom to eventuálně zřídili i výkrmu, takže tam by byla nějaká produkce té kejdy oproti Lhoticím navíc. Zajímaly vás hektary, čili v kontextu obhospodařené půdy zde na Jemnicku by to vycházelo tak, že bychom dokázali každý rok pohnojit přibližně polovinu výměry. To je nějakých 600 hektarů, 600 až 700 hektarů. A na to už máte hejnice. Vlastně to byste každý rok celou výměru. Ne, to si nerozumíme. Z té výměry hospodaře na Jemnicku, kdybychom postavili ty dvě zbylé farmy, abychom dokázali každý rok pohnojit přibližně polovinu výměry, kterou tu obhospodaříme. Hejnice s tím nemá nic společného. Jo, když jste říkal, že by to bylo hodně kůřat do hejnicí a pohnojit byste 600, ale všichni pohnojit jenom ty hejnice. Ne, to s těmi hejnicemi nemáte jako správnou informaci, protože dejme tomu, že z toho jednoho turnusu pohnojíme něco kolem 50 hektarů a jestli těch turnusů je jeden rok 7, druhý rok 8, takže z toho vám jde 50x7, potažím 50x8, takže to je to, co pohnojíme z té jedné farmy ročně. Děkuji. Dobrý večer, vážení přátelé. Nemůžete, já to jsou dám přes komedii. Dobře rozumět. Jemnice je jedna z nejčistších oblastí, v naší republice. Ale to všichni asi víme. Mám jeden dotaz. Technologie, kterou firma zakoupila, nebo zakoupí, teď nevím, tak jak to bylo uvedeno v tom dopise pana jednatele, počítá s jednorázovým zapravením těchto zbytků, řekněme zbytků, nebo výkalů, do půdy. Ale co zimní období, těžko se do půdy dostane, co v době vegetace, těžko budeme asi jezdit, nebo budou jezdit do obilí a aplikovat nějaké toto hnojivo do rostlin. Byl bych rád, kdyby mě tady na to něco odpověděl. O rekreační oblasti, v oblasti Hluboký jsme slyšeli. Má to být bezprostředních blízkostí. Větry jdou od západu k východu. Těžko si dovedu představit, že tam ta rekreační oblast zůstane obydlená. Ono chvíli je to cítit, potom ochabnou čichové bunky a
cítit na ně nic, to jsme se přesvědčili na biofarmě Jarné, kde jsme byli. Zkrátka dobře. Mám dotaz, jak zapravovat ty zbytky do půdy v době nepřízně, anebo v době vegetace. Děkuji. Tak zapravování organických hnojiv do půdy není pro zemědělství žádná nová věc, takže jenom zopakuji. Co se týče prasat, tak jsem tu řekl v úvodu, že máme stanovenou nutnou kapacitu na kejdu na 6 měsíců, běžně používáme 8. Ta doba je právě proto, aby se překrylo období zimního období a období vegetace a mohlo se aplikovat i to v létě a na podzim postklizní a předsetím, nebo na jaře. To je, co se týče kejdy. Co se týče hnoje, ať je to hovězí hnoj, prasečí hnoj i kuřecí hnoj, tak ten se v době, kdy se neaplikuje, vozí na buďto pevné hnojiště nebo na polní hnojiště. My v dané situaci uvažujeme o polních hnojištích, kteří mají své pravidla, nebo svá pravidla a regule. Agronom, který ví, že v plánu hnojení pozemků mu vychází hnojit konkrétní pozemek v daném roce, tak si navrhne lokalitu, kde by chtěl to hnojivo, ten hnoj skládkovat, zakreslí do mapy, pošle patřičnou žádost na odbor životního prostředí, v našem případě jsou to Moravské Budějovice, tamto zaměstnanci vyhodnotí z mnoha ohledů a řeknou ano, toto místo vyhovuje, ne, toto místo nevyhovuje, vyberte nějaké jiné. V každém případě není možné toto hnojivo skladovat na jednom místě déle než rok, obvykle stačí půl roku. Argumentem organická hnojiva. To je dobrý argument, protože na to všichni teď slyšíme, máme dost hnojiva. Já bych se chtěla zeptat vlastně, jestli si uvědomujete ten řetězec. Ty hnojiva, které vy získáváte, jsou chemicky hnojené. Taky mě se nestrápí, takže po co vy používáte, čím krmíte, to by dobře se míře, co stává v tom mase. Ale to není nejvíc. Takže ty nemůžete škrmovat tak, to organickýma hnojivama. To můžete nazvat, ale to mě stejná chemie, jako je kolik na hodinu, já zkáším na sečení v detektoru. A další věc, když to bych doporučila, aby se vyšpali na internetu, za reálné kovy, na reálné velkovy, jak to tam opravdu vypadá, za zavřenými dveřmi. To je prostě zhovadilost a nehumánnost naší civilizace. Děkuji, že se v Jivnici těm našim farmám říká velkochovy, protože on to zní trošku víc dehonestačně, takže asi to budu muset přijmout. Nicméně, prosím vás, říkáte, že používáme za průmyslová hnojiva a tak dále. Já jsem přišel proto, že je chci přestat používat. A to je přeci jako ten efekt. Jestli jsme postavili farmy, a teď vám řeknu jako opravdu konkrétní příklady, jestli jsme postavili farmy ve Starém Petříně, ve Stálkách, v Podničích, v Rancířově, v Písečné, ano, někdo z vás musel v Jiřicích, ano, tak tam všude, víte, tam všude došlo k tomu, že jsme snížili potřebu průmyslových hnojiv, protože každý zemědělec ví, kdo dělá plány hnojení a výživu rostlin, tak ví, že jedna tuna pšenice spotřebuje nějaké množství živin. A tak toto máme u každé plodiny. To znamená, tolik těch živin musí do té půdy dodat, aby ty rostliny mohly žít. A jestli tam ty živiny dodáme v organické hmotě, tak je prostě nemusíme dávat v té průmyslové. Takže to je jednoduchá rovnice.
A výsledkem toho je to, že ty lokality, kde jsme vystavili nějaké provozy, a říkajte si nějak chcete, protože já jsem dneska úplně klidný, já jsem včera ukázal veškeré naše provozy všem zastupitelům a panu inženýru Stoberovi. A oni viděli, jak tady byl potom za dveřmi, podle vašeho rozhodnutí. Takže za mne je to jasná volba a lépe s tou dechemizací začít někdy, než nikdy. Otázku, tady prosím, já se na vozičku takto nemůžu, můžete? Tady mám pánu otázku. Já vím, to je jenom názor jsem si udělal, ale otázku na pana Koláře. My se tady bojíme zápachu, dejme tomu z prasečáku, u hlubočáku, my se bojíme masny nebo zpracování masa v tom šíleném areálu. Existují alternativy těmto variantám? Nevím, řeknu, musí tam být maso, musí tam být prasata? Nemusí! Víte, já jsem z podstaty zemědělec, takže asi nebudu na středisku, na Pálovice navrhovat nějaký studijenství, protože to opravdu nerozumím. Myslím si, že i do toho věku a do toho, co dělám, opravdu jsem přesvědčen o tom, že to děláme dobře, máme dobré renomé. Před chvílí tu mluvil kolega, který tu šéfuje partají KDU-ČSL a žení. Vám, partajníkům z KDU-ČSL, bych chtěl říct, že v pondělí za mnou přijede vaše europoslankyně paní Šojdrová, nahlásil celodenní návštěvu a chce se mnou probírat otázky zemědělství spolu České republiky, to, jak by to mělo být, a že máme renomé celé České republiky, jezdí za nám samozřejmě jiní, a když se zaznou KDU-ČSL, tak proto. Ale k dotazu. Začnu tím střediskem na Pálovice. Jestli, prosím, trošku respektu, jestli tam nemá být živočišná výroba, nemá tam být rostlinná výroba nebo zázemí rostlinné výroby, pak já se ptám, co, nejsem potravinář, krom pekárny, kterou máme a nějakého drobného zpracování masa tady ve prodejny, to není úplně potravinářská výroba, tak mě nic jiného popravdě napadá. Ještě bychom to mohli rozparcelovat na rodinné domy, ale nezapomeňme, že na tom středisku hospodaří minimálně dva zemědělství, z nich jeden také tam nějakou drobnou živočišnou má a nikomu se tam asi u toho vydat nechtělo. Takže prosím, toto respektujme. Pro mě to je řešení takové, že se o teprve budeme učit a k tomu projektu pan inženýr Stoger mě naskl z mnoha věcí, já s tím nebudu vracet, protože z velké části nejsou pravdivé a kolegové ze zastupitelstva a paní kolegyně to slyšeli včera. Já jsem se nebyl schopen úplně konkrétně opravdu vyjádřit k tomu zpracování, protože opravdu v tuto chvíli nevím. Ale když už řešíme tu žádost, tak jsme ji prostě dali komplexně, poněvadž víme, že na dané středisko pro nás tuto chvíli tak, jak je charakterizováno, není použitelné. A k tomu nesmusí být prasata. Nemusí. Díky. Další dotaz? Dotaz písečným zadzámkem, tak jenom někomu z vás jsem odpovídal do mailu. Písečným zadzámkem jsem si před dvěma lety postavil farmu na 1000 kusů mléčného skotu a ta to funguje a taktéž nemá problém a na zámku. Povoláním je učitelka, tak jestli si pan Kolář pozval, aby mu vyřídila dotace, tak možná přijede. Děkuji a budu vaši europoslankyni vás pozdravovat. Bažantnice,
tady máte 50 lidí, kterým jsem taky u toho bydlet nechce. Rozumím tomu, že dnes přišli většinou ti z vás, kteří mají z toho záměru obavy. Nicméně také žiju na Jemnicku a setkám se s občany z Jemnice při různých příležitostech a ten hlas není úplně tak jako jednoduchý, tak jak je tady a proto si myslím, že má smysl bojovat. Co se týče toho, že se vám na to dneska nedívá špatně, to je sice možné, ale víte, pořád je to plocha, která čítá necelých 7 hektarů v rámci Jemnice a už to tam chátrá možná nějakých 10, 15, 20 let, nevím úplně přesně. A tak si trochu říct, že by to bylo jako záhodno s tímto něco dělat. A nemyslím si, že je špatně potenciálně do budoucna vytvořit, dejme tomu snad i perspektivní podnik, který může dát Jemnici i nějaké příležitosti. To není jen o negativu. Děkuji. Jaký příležitosti? Pan Vozík už se hlásí asi 20 minut, a takže mu to nesu mikrofon. Já bych jel otázku na paní Koláře. Jestli víte, jak je srážkový úhrn na Jemnici za celý rok? Myslím, že to odpovědí hnedka, ale pak vám položím druhou. Ano, vím, žijeme v oblasti, kde ročně padá 550 až 600 mm srážek průměrně. A kolikrát víte, že kolikrát vás pořádně zaprší za rok? Umíte to spočítat na prstech? Kolikrát pořádně zaprší za rok nevím, to se tohleto říct nedá. Nicméně garantuju vám, že půda ve správném fyzikálním stavu přívalové deště zachytí lépe než ta, která, o kterou je pečováno špatně, a tudíž po té půdě, která není v dobré kondici, voda odtéká rychleji z katastru do vodotečí a mizí dál někde jinde, zatímco ta, co je v pořádku, tak ta odloží vsáknutí. Takže já vám něco řeknu. Tady vodu je tady vodní náhradní zrodité vody. Voda tady teče z osu, která je teď přímo od Dačic, protože když se to všechno obteče dokola, mraky do kolem, Jemnice a všechno to vypeší vedle. A tady, když zateším, tak to stojí aspoň jednou za to a aspoň ta voda tady nějaká bude. A víte moc dobře, že když budete dělat hlubiny, vrty, tak to všechno vyčerpáte a nic tady nebude. Dovolím se s vámi nesouhlasit, jakožto zemědělci máme v podstatě každodenní detailní měření o úhrnu srážek a nebojte se, naší prioritou je to, abychom vodu v té krajině zadrželi, protože nám z té vody žijou rostliny, takže to je to. Díky moc, máme poslední 5 minut. Vážený pán zastupitele a starostu, já velmi oceňuji, že jsme se tady dneska sešli, ale moc bych si klonila k tomu, abyste v této horké chvíli tolik nepohrdali našimi emocemi, protože člověk je tvor, který se rozhoduje na základě svých emocí. A za sebe bych chtěla říct, že otázka této velkovýstavby je prezentována, jako by to byla celá naše budoucnost. Myslím si, že tady nikdo v Jemnici nezemře hlady, když se nic takového nepostaví. Vy vyprodukujete minimálně 10x tolik a veškerá odpadní voda, která se spláchne do vašich ošetřených polí,
končí v Vyvarovské přehradě, z kterých my všichni čerpáme vodu. To jsem chtěl říct, děkuji. A právě proto se viděl zmínit, jak se dělat má. Vyvážení rozhodnutí rozhodnutí výrobu, aby ta voda neodtíkala z těch pozemků moc rychle a sakovala se. Dobrý den, děkuji. Já tady bydlím v Jemnici, to bylo 13 let. Předtím jsem byl 56 let v hlavním městě, přestože jsem Střevíčák. A chtěl bych se zeptat pana Kováře a jednu věc. Četl jsem několik článků, ve kterých se říkal, že investujete do výroby vepřového masa, přesto je ztrátové. Proč to chcete dělat v Jemnici? Díky za to. A za další. Mikrofon blíž prostu. Pardon, já to jenom zopakuju, dobře slyšet. Pan se ptá na to, z jakého důvodu pan Kolář investuje do produkce vepřového masa, ačkoliv ji sám považuje za ztrátovou, a z jakého důvodu to chce dělat v Jemnici. A za druhé, neexistuje jenom brůj, neexistují jenom organická hnojiva, ale existují i biohnojiva. Takže vás tady vlastně se ptají a nepotřebá se vážení ani technické. Děkuju. Ano, hnojiva nebo hnůj od dobytka není jediným zdrojem organické hmoty do půdy. Je i pěstování meziplodin, zejména hrachu, který váží vzdušný dusík. Věřte tomu, že to děláme, to je to jediné, co v tuto chvíli najednou dělat, co můžeme, takže to děláme. A k důvodu chovu prasa, víte, já jsem možná tak jako trochu od samého začátku, jsem nastoupil do pracovního procesu, v tom zemědělství takový možná snílek, protože věřím na dlouhou budoucnost a dneska mi věřte nebo ne, od 1. dubna loňského roku jsme na prasatech neviděli ani bodnu, a naopak spíš ani prodělávali. Ale, prosím, věřím tomu, že má smysl živočišnový dobu držet, z několika důvodů. Nebudu mluvit o zaměstnanosti, po té půdě jsem do toho řekl taky mnoho. Ale představte si stav, kdy dneska všichni, když na to dojde, tak mají plná ústa toho, jaká je dvojí kvalita potravin. Toho, že se k nám vozí polský čunt, ale nevím, jaký čunt. Ale jenom do té doby, než má nějaká farma, vzniknou v jejich katastru. To se pak všechno mění, a názory se, jak se trošku otáčí. Čili já věřím tomu, že ta mladá nastupující generace, která řeší tu zelenou politiku v rámci celé Evropy, tak je pravděpodobné, že část těch mladých lidí opustí spotřebu živočišné bioviny jako takové, to znamená masa, jak vepřového drůbežího, budou to makrobiotici někteří, vegetariáni, to se jistě stane, ale nepředpokládám, že to budou všichni. Ale ti, co budou to maso konzumovat i nadále, tak budou hledět na to, dle mého názoru. Jestli je k nám dováženo ze Španělska, z Holandska, nebo z takovýchto nějakých destinací. Jestli je 8 let zamražené, anebo jestli je čerstvé. A já říkám, chci dělat čerstvé potraviny pro český trh. A když jsem teď týdnu četl zprávu o tom, jak v Německu jednou za dva roky vyhodnocují plnění té zelené politiky, a že zjistili, že jí teda moc neplní a že po volbách velmi pravděpodobně zdraží benzín 80 centů, tak si představte, kolik taky možná ty potraviny budou stát, když se k nám mnohdy vozí 3000 km. Jak je asi těch 70 centů prodraží. Zkrátka dobře, sázím na budoucnost, nemám jistotu, že to bude fungovat, ale jako podnikatel něco vyřešit musím. Thank you.
opravíte se domů. Říkáte tady to, že vlastně máte produkci, řekněme, masa tady pro nás. Chtěla bych teda vědět, když se bavíme o tom vážení, kolik vy z té své produkce vyvezete mimo Českou republiku a kolik je opravdu pro nás. Tak, co se týče mléka, tak veškeré mléko končí na tuzemských trzích. Denně produkujeme 100 000 litrů mléka, což je ročně asi 36 milionů litrů. Končí to, dejme tomu, 80% v mlékárně v Jihlavě, 20% v Madetě v Českých Budějovicích. To je, co se mléka týče. Co se týče kuřecího masa, 100% naší produkce odbytujeme do Vodňanské Zubeže. A co se vepřového masa týče, tak tam odbytujeme v podstatě všem v rámci České republiky, pouze v situacích, jako je třeba tato v současných měsících, kdy opravdu není odbyt a není zájem, tak víme tomu, že něco kolem 10% našeho vepřového končí v Maďarsku. No, já děkuji všem za dnešní účast, za vaše zapojení, za vaši přítomnost a předávám závěrečné slovo panu starostu. Já bych všem poděkovat, že se staráte o naše město. Věřím tomu, že... Jasně, já myslím, že se staráte. Ale na závěr jsem jenom chtěl říct, myslím si, že teďka je to ve fázi, kdy jsme k tomu měli opravdu trochu sklidnit emoce, přistoupit k tomu chladnou hlavou. A já zase mám názor, že v této chvíli to není o tom, jestli to bude smrdět nebo nebude smrdět, ale o tom, jakým směrem chceme dál jít. Jo? To jsem tady sdělil svý stanovisko. Takže dneska nedám nic jiného, než aby dneska i zastupitelé tady slyšeli názory většiny nespokojených, jak to nazval. Udělejme ještě nějakou anketu, referendum, něco uvidíme a toho pravděpodobně 27. října budeme to buď posouvat dál, nebo to rozsekneme. Takže v této chvíli, prosím vás, sledujte informace, já se vám pokusím udělat co nejvíc a pravděpodobně se uvidíme toho 27. října, takže očekávám, že to bude sledované. Takže přeji zbytek večera a nashledanou.